No. Váďo, můžu? Dělej, Váďo. No právě, jo. Tak bacha, jo. Já mám růžový tričko, pro mikinu. Dorko, ty jsi provokátor, to je hrozný. To vypadá hodně dobře za to. A já se, já se nebudu používat, samozřejmě. Tak. Rekaní tam ta baterka. To je 4, 5, 6. Po 3. Mám tu ty ubrousky, ještě bych to chtěla.